Yo. Ay, zaraz reši ho tifo se ti fo desu. Dneska ba deši ši ho ja. Pokučaj se to bavu ja ma. Na to si to ma funguva. To tady. To je na sobotu. Teď se dám čty, ne, či, jak jsem jim říkal, že to Message, jo, bylo 5 na 5. Takže to je po dvou. Vždycky je to po dvou. A když to máte dva, to budete dva, že jo. Jeden a jeden. Když to máte čtyři, tak modrý tým, červený tým. A když je tam 8, tak se to vidí, že to je 4 na 4. Když to nám 10, tak je to 5 na 5. Takže ono to i tak sedí. No jenom málo. A nemá to. Nějak to je, jo, to je fan Skype. Nějak to je fan tady. To je hebka. Za skouta jsem hrál víc než dvě hodinky. Ok, nemá to, nemá to, já na té cizru. Co to je pinule? Tady skouta, klasika, vole. Ano, ano, výborně se. Je už tmáno, že já... Vidíte, jak je to opět? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, jedna, dva, tři, jo. Já ho můžu jít, kde jít to stop. Mekon je medic. Když to vidím. Když říká, že je soldier. Mare! Můžu jít do týhle ulic. Bože, můžu čet. Uvidíte, co to je medica. Tak teď. Ty psa, šo jedinej problém je Havio. Žvědek bude strašně, a on otočí. O, ty se vidíte furt do mě. Teda by uhnul. Ne, to ty mě jak stojí a... Hej, já mu klid. Ale, o, tak já půjdu a pomáš to. Ale. Minigrál. Není kill, jo. Já jsem říkal, že jsi stojí se týmu, ale je to až takhle. Tady máme málo času. Ano, tu už je 5, 6. Výbaj. Ty máme tady připal. Ty jsi se jim dělal tady dřevuk, jo. Zvíme 5 a 5, to tady víte, jo? A jim ty to má, ne, 4K! Ej! To povíte potom, ale já taky nějak... Hej, já je tam jít, uvidíme v týdě. A to má tak všichni lidi. Už je co, houseš do mě? Ale
哎呦，对啊，我要升四级，不是好憋屈呀，老子这个咋？不是去 Live the Seven 通过这个买凤凰。Thanks for the aid. Let's do. Hey, don't move that. Hey, don't move that. Hey, don't move that. Me, the good man, she hear you. Think it's time to say hey, you are. Thank you. Let's go after it. Five, four, three, two, one. Climb, man. You failed. Oh, good job, climb.Today, yo, this is a good kid, basically. Is that? That doesn't mean so. Man gone, guys from Mars. You just got a hobby. Oh, wait, I ask you. This is some good guys from Mars. You just got a hobby, I ask you. I'll be buying him.Hi, an English guy. The control point has been captured. We've seen bottom. Let's do it. We have lost control point. Ah, it's a problem. Still, yeah. Yeah. Hey.Yo, so thank you. You should come in. Ah, I can't help missing it just to stop. Come in, because you know this. Need to come out, so you have it. Hey.Who's that? Don't want your day. Don't want to die. We did my foot smell. Oh, you might be sure we just did my bed.I don't want to fly. Hey, where did you go? If you ask us, please. Who's the actor for someone steal? Very good. Tadika A. This is A.Mission A 67. I don't know. I'm going to play. This is all good. That's just a mistake. I hope you can't do the American Savior.Hij is een ingenieur die gewoon bij mij dat ik zelf bij mij heb. Ja, dat is een assistent. Wat? Ja,
Don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow is so